Čau mami, jsem doma. Ahoj. Ty školy dneska. Tak co? Ale Dána, jest se. Co bylo ve škole? Nic, to je pořád to samý. Uklid si tady, máš tady bordel, jo? Jo, to přijde. Táhle ulice. Tak se půjdu. Máš směrný? Jo, bylo to dobrý, děkuju. Jo. No, tak co s tím učením? Čeština. Kde jsme skončili? Jo. Takže Remark, to je na západní frontě klid, 3 kamarádi a cesta zpátky. Gratus, milý, Homerus, Homer. Já jsem nějaký unavený už. Já si dám chvíli pauzu. Tak co mi ještě chybí? Angličtina. A teď pohodě, to pak procvičím na counterovi. Jo, to jsme dali dneska. Tak. Možná bych si mohl přečíst Bibli ještě. No, kolik je? 7:30. No, tak do 8 zatvařím. No. To dám v pohodě. Tam už nějak blkne, jo. Tlum si to trošku. Jo, jenom ho zabiju, počkej. Jo. Pořád, tyjo. No, frak. Počkej, ty šiláku. Ještě musím nějak vymyslet. Takhle. Yes. Tak pojď ty kempáku. No, tak už je 8, tak bych si mohl přečíst tu Bibli. Jo, tak jdem na to. No. Tak jo. Je. Čus, Kubo. Čau, Dane, jak se vede? Hele, jde to, akorát to mám hodně teďkon do školy a tak, viď. Tak času málo, a co mám dělat? Hele, už jsi viděl ten nový díl Himimu? No, jo, tak. A tak když už to mám puštěný, tak se kouknu na Face. Hele, Aneta je online, tak ti napíšu. S tím to dám. Tak. Ty on už je 10. Bible. A kouknu na mail a půjdu. Asi si budu lehnout. Jako... No, kouknu na Big Bang a půjdu si lehnout. Tak, aby mamka nenamilovala. Our whole universe was in a hot, dense state that nearly 14 billion years ago expansion started.
Zdá se ti, že Bůh mlčí? Že nemluví? Že neslyšíš jeho hlas? Víš, chtěl bych ti říct, že Bůh tu zanechal dopis. Tento dopis obsahuje více než 1100 kapitol a každá je určená přesně pro tvůj život. Zamysli se nad tím, kolik času věnuješ tomuto úžasnému dopisu od Boha a kolik toho času věnuješ ostatním aktivitám, jako je Facebook, počítačové hry, jako jsou různé hovory na Skypeu, televize či jiné věci. Mnohé z nich nejsou prvoplánově špatné, může to být příprava do školy, může to být příprava do práce, ale často i těmhle obyčejným každodenním věcem v našem životě věnujeme víc času než právě tomuto úžasnému dopisu. Zamysli se nad tím, kolik volného času máš a kolik ho promarníš. Drahý příteli, tím dopisem od Boha není nic jiného než Bible. A je na tobě, kolik času ty budeš věnovat tomuto úžasnému dopisu.